den, já vás vítám v pořadu Móda bez mola. Jmenuji se Gabriela Premusová a dneska vás provedu krásou, čistotou, čistýma linkama, zajímavýma vzorama, nadčasovostí a budeme si povídat o šatnících, budeme si povídat o barvách, prostě o módě, ať chviličku zapomenete na to, co se děje venku, na to, co se děje u vás doma. Zavřete se, uvařte si čaj nebo si dejte skleničku a pojďte s námi do tajemství módního světa. Dneska si připomeneme, co jsou to rodinky. To znamená, ty, co nás sledují již delší dobu, tak už vědí, ale ty, které začaly třeba nedávno, tak si povíme, co jsou to rodinky, jak s nimi pracovat a jak moc je důležité mít správně udělaný šatník v těch rodinkách. Pro mnoho z vás jsou na druhé straně samozřejmě ženy, které nepotřebují tyto informace, protože mají rádi plácání 5. přes 9., takhle jim to vyhovuje, tak zůstaňte. A ty, které chtějí s tím šatníkem udělat trošičku něco jinak, tak dále sledujte a povíme si tedy, jak na to. Přišel podzim, takže je třeba si udělat trošičku vítr šatníku a říct si, co tam potřebujeme, co nám chybí a co naopak přebývá. Pojďme na video, protože video ukáže spoustu kombinací a dneska nám pomáhala již známá pro vás Renatka. Renatka přijela až z Brna, aby nám pomohla natočit tento díl, takže vřele děkuji za to, že věnuje svůj čas tomuto projektu a my pojďme na to slíbené video. Řekne mnohé, video je skvělé v tom, že vidíte oděv v pohybu, ale co nevidíte, tak jsou určitě velikosti a určitě rafinované detaily, které někdy v těch videích nejdou vidět úplně na první pohled. Od toho jsem tady já, abych vám doporučila, pro koho je co vhodné, jak co nosit a jak vlastně tvořit třeba ten skvěle padnoucí šatník. A už si tím nelámat hlavu, pokud vás móda baví, tak si dělejte třeba šatník na jaro, léto, podzim, zimu zvlášť. Je to skvělé, ale samozřejmě je to trošičku finančně náročnější, když chcete kvalitu. A Kira je kvalita, Kira je krása, čistota, minimalismus s zajímavými vzory, rafinovanými střihy. A pojďme se podívat, o čem že to vlastně mluvím. Mám na sobě vestu, která je neskutečná. Ten materiál je velmi, velmi pružný a bude s váma dlouho, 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 takže je to kousek, velmi nadčasový. Černá je základ, pod černou můžete dávat všechno možné i nemožné, takže velmi, velmi, jakoby, ta vesta se takzvaně v tom šatníku několikrát zaplatí, protože nikdy nevyjde z módy. Trošičku asijský styl v tom kimono rukávku, je to super, že to dáte i pod kabát, takže není to záležitost jenom čistě teď, aktuálně na podzim, ale vlastně i v zimě, nebo v kanceláři, pokud máte chladněji, tak bude fajn. Přesto nepřidává kila, protože je totálně hladká a musím říct, že tady bude slušet každé postavě. Protože jablíčka nebudou přepásávat v tom nejširším místě, samozřejmě, kde je to bříško, jakoby, tak nebudu dělat toto, protože tím pádem bych upozornila zbytečně na tuto partii. Pásek můžu úplně oddělat nebo ho zavázat vzadu a rafinovaně si takto prodloužím postavu. To je přesně ten fígl, který vám říkám neustále dokola, kdy si dáme něco výrazného do spod, nahoru dáme vlastně jednobarevný kousek a vidíte, že veškerá vaše pozornost půjde jenom na střed a na ty rukávy, což je to, co chceme vlastně udělat.
Jestliže jste přesýpací hodina, tak a chcete ukázat tu postavu jako hodně, tak volte třeba vyštíhlený top. Máme jich tady spoustu, já se tady otočím a musím ho najít tak. Mám tady vlastně roláček v síťovině, někdo z vás ho ukořistil v růžové, tak třeba v růžové je tady ve žluté barvičce, takhle ještě pod jinou vestu. Takže když dáte vlastně tento roláček, který je, vidíte, vyštíhlený, tak potom můžete vázat, změnit klidně pásek. Opasek můžete dát ve výrazné barvě, ať ten pas vyletí ven. A opět vlastně stejná vesta, různé typy postav. Tak, pojďme dál. Pojďme si ukázat puntík. Já bych řekla, že naddimenzovaný puntík je nádherná záležitost, krásný vzor. A vidíme, že Helenka je spíše jako tunika. Ovšem, má na bocích nástřihy, což je velmi rafinované právě pro ženy, které třeba už chtějí nosit ty tuniky nebo delší halenky, ale když si vezmete tu halenku jako celek, tak ne vždycky působí ve vzoru dobře. Tady je vlastně ten nástřih právě pro to formování té postavy. Dále vidíme legu. Lega buď takto na Asii v podstatě, takže taková jako cudnost a necháte vyniknout tu halenku jako celek. A nebo si necháte rozeplých tolik knoflíčku, kolik vlastně chcete. Takže může to být velmi, velmi hluboký výstřih. Dále, co byste řekli velikostem? Protože teď uvažujete, ta se mi líbí, ale potřebuji vědět správnou velikost. Velikost. Já mám na sobě 36, cítím se v ní velmi, velmi komfortně a musím říct, že bych si koupila tu 36. Mám širší ramena a u mě je potřeba na té prodejně se hýbat, takže já potřebuji skoro dělat jako fakt spartakiádu. Takže bych vždycky volila velikost, která mi sedí na těch ramenou a je pohodlná. Ten materiál, to je viskoza s elastanem a on pruží, takže i na řízení. Kdo se potřebuje v práci hýbat, kdo má rád komfort, tak tyto halenky, přestože působí elegantně, že to není klasické tričko, tak jsou velmi komfortní. Akorát volte svou klasickou konfekční velikost. Srovnala bych to s Monary, které asi každý z vás jakoby buď má v šatníku nebo zná. Tam já volím 34, vždycky beru o velikost menší. Tady si nechávám svoji klasickou 36 a je mi v ní prostě parádně. Když jsme u halenek, já u nich zůstanu, protože teplý typ a krémová. Ne vždycky jsou ty krémové odstíny pro teplé typy vhodné. Tady náznak žluté, tím pádem vidíme, že výborná béžová barva pro teplý typ. Ženy na druhé straně, které prostě toužíte po nějaké nádherné halence a jste ten teplý typ, tak vřele doporučuji opět, buď si to necháte takhle minimalisticky, puristicky zavřené, nebo knoflíček otevřete. V zadní partii je vzadu gumička, takže bude skvěle sedět, vepředu bude volná, vzadu vám neudělá žádný puklík, nemusíte nic zastrkávat, široké manžety. Prostě ta halenka je úžasná, opět viskoza elastan, opět pružná, prostě já bych řekla, že dokonalá a prostě skvěle padnoucí. Tak a teď si říkáte dobře, jako fajn, a co k tomu? Kdo si koupil zelenou sukni z Kvítky? Za chviličku uvidíte ten model, protože nám tady zůstala jedna jediná 36. Tak tohle je ta barva, která je přesně v tom vzoru květovaném, takže dohromady bude ten celek působit prostě wow. Ať už k tomu dáte tenisky, anebo k tomu dáte právě lodičku, je to čistě, čistě o vás. A teď si říkáte, dobře, no ale jako já nejsem teplý typ a bežovou nemám ráda a tak dále, tak co teď s tím? Kira nezapomíná ani na milovnice černé. Černá rozhalenka, můžete vázat vazačku na kolem krku, nemusíte, můžete nechat takhle krásně. A vidíte, že opět nástřihy na bocích, opět je to halenka delší, takže bude skvěle pracovat s postavou ty, které milují ty prodloužené halenky, hurá, dlouho nebyly. A vlastně dlouhý rukáv a ta manžeta, ta je prostě delikátně, musím takhle ukázat, ona je do těch půl kruhů, takže skvěle, skvěle propracovaná. No a pojďme na video, kde ty halenky teď uvidíme v různých kombinacích a variacích, právě uspořádané do těch rodinek, abyste pochopili, jak ta halenka je vlastně pilířem šatníku a jak se dá formovat a měnit v rámci různých outfitů.
rodinky, tak si vyberte vždycky základní barvu a základní barevnost, kterou chcete proplétat s tou danou barvou. Tady máme třeba proužek, může to být i vzor, nemusí to být vždycky jenom barva. Vidíme proužek, který si třeba řeknu, že bude základ mého podzimního šatníku. A na to natočím různá trička, můžete tady dát sukně, můžete dát jiné vrchní díly, ale prostě tenhle kostým implementovat do vašeho stálého šatníku. Vždycky záleží na kondici vašeho šatníku doma. Pokud ho tvoříte už nějakou dobu, nějakých 5 let, 10 let, tak už má krásný základ a na těch základech se dá stavět. Pokud ne, tak musíte trošinku buď teda našetřit a koupit, anebo pomalinku skládat a říct si, dobře, mi je dobře tady v těchto proužcích, mi je dobře v černé, tak na tom to postavím, je mi dobře v béžové, doplňte si jakoukoliv barvu. Ale jaká základová barva to bude, je potřeba vyzkoušet. Vyzkoušet kdekoliv, vyzkoušet u své skříně zrcadla, určitě teď budete dělat vlastně otočky v šatníku, takže si stoupněte před to zrcadlo, věnujte si ten jeden den svého času. Protože i já si takhle dělám svůj šatník. Není to jenom jakoby o vás, ale je to i o mě. Prostě všechno vyhážu a zkouším. A to, co už tam nepatří, dávám pryč. Nesedí mi to tam do té barevnosti. Není to komfortní, necítím se v tom dobře, obléknu a někde mě to tlačí, nebo je to nepříjemné. Vím, že už to nikdy na sebe nevezmu, tak to dávám pryč. Za mě, třeba pro můj šatník, by tento kostým byl mňam, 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 protože na podzim já mám velmi ráda kombinaci černá a bílá. Tady je to velmi, velmi jemná kombinace, inspirovaná takovými těmi italskými gangstry. Ale všechno je to v pružném materiálu. Kalhoty dole mají záložky, takže jsou takové, dá se říct, nad botou mírně. A všechno pruží, takže jako byste byla v teplákovce, ale prostě když dáte dohromady tyto dva kousky, tak to vždy působí jako kostým. A kostým znamená sílu. Na vás moc a proužek, kostým, pánský look, ne, tak tady máme šaty. Šaty ze stejného materiálu, pružného, sukně mírně do A, vrchní díl vyštíhlený a opět rafinovanost v podobě vašeho vlastně výstřihu, který si můžete takhle zepem posouvat, jak je libo. Rukáv je podloketní, takový jako akorát ukážete tu část ruky, kde můžete dávat hodinky, prsteny, šperky. Takže zdánlivě nadčasové, jednoduché šaty můžete dotvářet. Samozřejmě i doplňky ve formě šátků, šál, broží. Tady opravdu je velké portfolio, jak dozdobit tyto šaty. Můžete vyměnit opasek, můžete dělat cokoliv se vám zlíbí, ale ty šaty prostě pořád půjdou těmi léty dopředu. Hedvábí vždycky bude patřit mezi ty top materiály na šály a šátky, protože v létě vás ochladí a v zimě zahřeje. Takže ty z vás, které nemají nic hedvábného a říkají si, jej Damane, a co na podzim budu dělat s takovým tenkým průsvitným šátkem, tak já vám řeknu pozor na to. Když si koupíte šátek z hedvábí, tak ho můžete nosit i do mrazu a on vás pořád bude hřát. Takže tady teda puntík, vidíte, že se zde zobrazuje úplně celá barevná škála této kolekce. Od té béžové do teplá, žluté, po tu černou.
Komu nevyhovuje proužek, tak půjdeme teď na video, kde si ukážeme žlutou jako základ šatníku a budeme variovat, kombinovat právě na základě této žluté barvy. Žluté tóny velmi, velmi svědčí ženám, které milují výrazné barvy a nabíjejí je právě tyto výrazné barvy. Já do žluté všetníku nikdy nepůjdu, protože na mě je to příliš, ale žlutou si tam můžu implementovat tímto způsobem. Vzor, který je takový, jako jsou tam kvítky, ale vlastně až na druhý pohled je to síťovinka, která je nařasena v partii bříška, to je záměrně samozřejmě, abychom se mohli třeba i najíst. A je to komfortní síťovina, která nekouše. Je velmi, velmi příjemná. Řekla bych, že i ta délka ke kolenům, pod kolena těch šatů je fajn a jsou na tělo. Jeden z velkých trendů letošního roku je právě tento střih. Bodycon na tělo, úzké rukávy, prostě ukázat tu postavu, ale hodně se řasí právě z toho důvodu, že je nám všem jasné, že když nechodíte každý den do posilovny, tak úplná hladkost by nám mohla spíše uškodit. A my chceme, aby ty oděvy slušely, aby vypadaly perfektně, abyste se v nich dobře cítili. Vidíte, že používám černý kardigan. Já zbožňuju tyhle ty kardigany osobně, protože jsou hřejivé, mají v sobě vlnu, takže to není jenom taková věc, kterou si přehodíte, jakože máte něco na sobě, ale je to funkční. Součástí je broš, zicherka, kterou vlastně můžete píchnout buď v této oblasti, níž, výš, zapnout si to jenom nahoře tady. Je to o vás, jak právě, jakou právě vy máte postavu. A když to necháte takto rozevláte, tak opět tvoříme ty krásné vertikály, které jsme si říkali, že když tam dáme výrazný vzor, tak vlastně vypadáme opticky vyšší a štíhlejší. Pojďme ale na tu žlutou, protože já vím, že je mnoho, mnoho žen, které zbožňují žlutou a proč si na ní neudělat šatník. Začnu tímto kouskem, protože za mě je to jeden z nejrafinovanějších stříhů, který vůbec je. Obzvlášť na rovné typy postav. Hned vysvětlím proč. Tady je definice a vyloženě veškerá vaše pozornost půjde na ten výstřih, který není ani moc hluboký, ale není moc zavřený. Takže takový ten akorát výstřih. A podíváme se na ten střih zblízka, protože když se podíváme, tak vidíme, že je mírně do O. To je přesně ideální střih na schování těchto partií. I ten šef, který bychom čekali na straně, tak je posunutý dovnitř. Tím pádem opět vidíme, že když se to žena oblékne, tak ten šéf nám pomůže k tomu vypadat opticky štíhlejší. Jsou tam samozřejmě kapsy a když se podíváme zezadu, tak raglánové rukávy a tady už je ta čistá hladkost. Nádherná definice, tady spony kolem zápěstí, tím pádem zase ta pozornost se tahá na to zápěstí, ani nemusíte nosit žádné šperky. Ty šaty prostě mluví za vše.
a můžete je nosit právě v kombinaci buď s černou, a nebo s šedou, s béžovou. Ta žlutá je překrásná do různých variací a kombinací, takže nebojte se žlutou začlenit klidně ve velkém do toho šatníku. Máte šedý kabát, no tak šup žluté šaty pod něj. Ze žluté samozřejmě nemáme jenom tyto šaty, ale někdo spíše má radši na zimu kalhoty, neholduje šatům, tak svetřík, který je dové, má delší rukávy, tak jak teď velí opět módní trend, trošičku se nám prodlužují rukávy. Já mám extrémně dlouhé ruce, takže ty, které mají tento problém nebo ví, že mají všechno krátké, všechny rukávy, tak vidíte sami, že já je mám jakoby akorát, takže to je pro vás všechny ženy pozor, tady budou delší rukávy, samozřejmě dají se zahýbat, není to problém. A opět tady u toho svetru musím upozornit, že jsou tam delší rukávy, takže kdo má dlouhé ruce, tak hurá na něj, protože není vždycky v té kolekci tolik věcí s prodlouženým rukávem. A vidíme, že ten svetr opět nemá tady definované ramena, takže bude takový trošičku oversize, v pase užší, nahoře volnější a definice vlastně těch rukou, takže bude užší, takže ono vlastně v podstatě vznikne takový ten lollipop střih, kde to tady máte jako nadýchanější a rukávy to takhle krásně proštíhlí. Ještě vám ukážu lampas, který je tam udělaný jiným ryškováním, takže takový detail, který tam ale právě je důležitý na prodloužení těch paží a na ten efekt. Takže Kira, vidíte, že ty rafinované detaily úplně jako asi neuvidíte hned na první pohled na ramínku. Ale když si potom ta žena oblékne třeba tuto kombinaci, když spojíme roláček a na to svetr, to bude nádhera, nádhera. Já věřím, že se nám podařilo ve videích teda ty kombinace vám ukázat. A další kousek, který tady je ze stejného materiálu jako šaty, tak je vlastně halenka. No, něco mezi halenkou, mikinou, záleží, jak tomu budete chtít říkat. Je to každopádně top, který je z pevnějšího materiálu, proto nikde nic neobrysuje, vypadá velmi hezky, stojáček, vzadu na drobný zip právě, aby všechno sedělo tak, jak má, a opět rafinovanost rukávu a spona v béžovu, takové čokoládové. Kdo si pořídil kousky v čokoládové z té předešlé kolekce od Kiry, tak tady se ta žlutá dá krásně napojit. Takže pro ženy mého typu kombinujeme s černou, pro ženy, které tu černou až tak nemají rády, klidně s tou hnědou, šedou, béžovou. Je hodně, hodně možností, jak kombinovat žlutou. No a já se s vámi rozloučím, protože čas se naplnil a ten pořad prostě nemůže mít hodinu. Takže vám velmi děkuji za to, že jste. Děkuji vám za to, že s námi sdílíte své pocity, radost, píšete ty e-maily, protože je to krásné číst vaše e-maily. No, když nám voláte, tak prostě je to takové hodně nabíjející. Takže děkujeme. Já věřím, že se podíváte do svých šatníků, vytvoříte si nějakou tu rodinku, ať už s Kirou nebo s nějakou jinou značkou, ale pokud tam chcete mít ty kousky, které vydrží leta letoucí, já vřele doporučuji právě Kiru. A kde ji najít? Na www.lagabriela.cz. Mějte se moc krásně, krásný nadcházející víkend. A opět příští čtvrtek na YouTube La Gabriela. A nezapomeňte někde tady kolečko na odběr kanálu, to je také důležité, protože když dáte odběr, tak se vám automaticky připomeneme v ten den, kdy budeme vysílat další díl. Mějte se moc hezky.